Dámy a pánové, vážení přátelé, krásný dobrý večer z divadla Frání Šrámka z Písku. Dovolte mi, abych vás přivítal v tomto krásném prostoru. Bohužel tak trochu jenom online, protože ta situace nám neumožňuje, aby jsme se tady mohli setkávat přímo. A tak jsem rád, že jste si možná zapli teď YouTube přenos nebo náš Facebook, abyste mohli sledovat tento krásný koncert, který jsme pro vás přichystali. Koncert je věnován Otakaru Ševčíkovi a je to vlastně další pokračování té série píseckých nocturen a zároveň festivalu Pontes. Jsem rád, že tady mezi námi mohu přivítat také starostku města Písku, paní Evu Vanžurovou, které jí teď předávám slovo. Hezký večer, vážení a milí přátelé. Jsem ráda, že vás mohu také přivítat k poslechu koncertu k poctě Otakara Ševčíka. Já doufám, že vám dnešní koncert pomůže zpříjemnit předvánoční náladu. A samozřejmě přeji vám hezké svátky a šťastný nový rok. Dobrý večer. Já vás vítám jako představitel orchestru, který se jmenuje Virtuosi di Písek, který vám dneska přednese ten koncert, který jsme nazvali Hudební kytice pro Otakara Ševčíka. A mám velkou radost, protože právě vyšla knížečka o Otakaru Ševčíkovi, o legendárním vlastně učiteli houslí, který se zasloužil o to, že Písek se trošku pozvedl do mezikulturní metropole. Ta knížečka je nádherná, je malinká, vejde se do kapsy a obsahuje nádherné věci o Otakaru Ševčíkovi, které napsal Jan Kotalík. A my bychom je společně tady s paní starostkou a s panem ředitelem malinko pokřtili. To znamená, já bych na tu knížečku malinko kápnul, jenom malinko, tak jako to, no, i úžasný, kápli jsme a my si ťuknem. Tak ať žije Otakar Ševčík a město Písek. Děkujem a hezký večer.